Hoření je fyzikálně chemická oxidační reakce, při které hořlavá látka reaguje vysokou rychlostí s oxidačním prostředkem, nejčastěji kyslíkem ze vzduchu. Při hoření dochází k vývinu tepla, světla a zplodin hoření. Kouř u požáru je směs částic uhlíku, dehtu, prachu a hořlavých plynů a par. Některé částečky kouře při vdechování dráždí dýchací cesty, některé mohou mít i smrtelné účinky. Kouř při požáru může obsahovat stovky různých chemických látek. Kouř je často daleko nebezpečnější než oheň. Lidé u požáru obvykle neumírají na popáleniny, ale právě vinou kouře. Zplodiny při požáru mají na svědomí mnohem více obětí než plameny. Toxické plyny mají několik škodlivých účinků. Některé z nich, například chlorovodík nebo oxid siřičitý, způsobují otoky plic. Oxid uhelnatý se zase váže na červené krvinky a snižuje schopnost krve přenášet kyslík. V obou případech nicméně může dojít k udušení. Mezi nejčastější toxické plyny u požáru patří zejména oxid uhelnatý, nitrózní plyny, chlorovodík, kyanovodík a fosgen. Ve chvíli, kdy doma ucítíš kouř, uvidíš plameny nebo uslyšíš volání hoří, není čas na hrdinství. Okamžitě volej tísňovou linku 150 nebo 112. Pokud je pak v tvých silách začínající oheň uhasit nebo zamezit jeho šíření, pokus se o to. Jestliže tě již ohrožuje kouř v místnosti, jediné, co ti může pomoct, je provizorní ochrana dýchacích cest. V každé místnosti se určitě najde kus látky, kterou si můžeš přidržet přes nos a ústa, aby tě kouř tak nedráždil. Máš-li možnost, látku navlhči vodou. Zachovej klid a pohybuj se při zemi, v podřepu nebo na všech čtyřech. U země bude nejlepší viditelnost a nejmenší hustota kouře, který, díky vysoké teplotě, stoupá vždy směrem ke stropu. Pro včasné odhalení požáru existuje autonomní hlásič požáru. Je to jednoduché zařízení, které obsahuje v jedné krabičce všechny komponenty potřebné pro spolehlivou detekci kouře a vyvolání poplachu zvukovým signálem. Pro včasnou likvidaci požáru je důležitý zase hasicí přístroj umístěný tak, aby byl viditelný, snadno dostupný a rychle použitelný. Logicky nejlepší je umístit ho na místech, kde je nejvyšší pravděpodobnost vzniku požáru. Jestliže máš hasicí přístroj někde zapadlý v komoře, tak byla jeho koupě úplně zbytečná. A nikdy nespoléhej na to, že požár odhalíš včas. Spánek se zapálenou cigaretou, vedle hořící svíčky nebo upraskajícího krbu by mohl být tvůj poslední.